to za to free backlink. Jo? Já jsem se ještě nekoukal, co to je za challenge. To musíš jít do dirty a takovej jakoby závod. Jo, aha. A tam jsou takový kolečka a ty musíš to pozbírat. A to tě prodlouží. Jo, jako tady jo. No, no, jo. Ano. Ne, chceš tam padat? Tam ne, ne, ne. Stream doufám, že je boží. Já, mě to tady vedle běží, tady na kompu, doufám, že se vám to bude líbit. Padám na tenhle žlutý dům. Já padám na ten modrý sám. A kam padáš ty, Luky? Tady. Okay. No a mě ten dům asi úplně vyzeral týpek. A teď všechny hej, modrá MK za začátku, co, dobrý. Mám fialovýho kamasa. No u mě je fajn nějaký týpek. U mě tak. Fajdíte? O, hoši, víc. Víš, u mě jsou dva týpci. Jo, jdu ti na pomoc. A mám celou mapa. Nice. No a teď přijde Luka, že všechny je vyvraždí. No, to je pravda, on je taky zabiják. Když tě všichni vyvraždil tady. Ale byli na kli. Ej, Ondro. No? Týpek? Slyším týpka? Já mám jiný. V baráku. Kdyby se měl někdo nějaký... OK. Tady někam jsem ho vyžral. Takže prosím, nechci pít, ne. Já tě nechci pít. No rád bych. A potřeboval bych nějaký metky. A Lukáš, pojď za mnou, pojď za mnou. Když tak úplně dole, už jsem otevřel ty bedny, můžete si tam dojít pravdu. A pík bude, pojď sám. Jo, počkej, tam ti big shield. Já tak jsem... pár bandaží a dám tobě. A to teď fajtím. Dvě bandáže. Hej, kluče. Taky ne. Jo, počkej. Dvě bandáže tady máš. Prýdi pomoct, Zonzo. Já už ho zabil. Tak to jsme zabili celou skladu, ne? Asi jo. Já mám jeden kill, dohromady máme 4. On zapíše někdo do komentáře? Zatím nevím. Podívám se. Nevím. Jako, mně se to tady moc rychle neukazuje, takže... Máte do snipe náboje? Já mám... Yellow a ví kde jste, yellow, ale ví kde jste. Jo, vidím ho. Je mi yellow. Jo, ale jsou tři. Jsou dva. Dva, já už mám náboje. Nice. Oj, to si vezmu. Prosím. Ne. Díky. Díky. Ano. 19. Dík. Já si vezmu jedno miníčko, jestli je nová. Já mám tohle teďka dvě, takže mě to bohatě stačí. Chápeš? Já jsem takhle. Au, to bolej. To bolelo. Nemá někdo bandaže?
Já ne. Nemám. Já jsem asi dělat neměl. Hodím ti. Jsem to trošku tady odbouchl a trošku mě to hitlo. Au! Ano, ty varo. Ano, trošku mě to hitlo. A trošilinku ne vůbec. Tak jenom malinká to. Je tady huntinga, jestli chcete, já si vezmu. Já mám modrou. Já mám zelenou. Já mám zelenou. Já teď hledám spíš na kví SMGčko. Tady u mě je všedný. No, vaši jako docela pěkná hra. Hej, a když tak ukáži, děkuju, že jsi účastnil streamu. Nemáte zač, ale pojď taky mě, mám splashe. A má to tady někdo u fialovýho famasa, jestli chcete. A uga si klidně vezmu. A nebo, no já se nechám tím modrovém. Já už mám. Už běžím. Tak mu naproti. Jo, dostal jsem snipe. Tam odsaď podle mě. Ne, tam odsaď ze zora. Ondro, zvedni mě, pojď mě zvednout, prosím. Ne, tak počkej. Já se plazím pryč. Protože já se tady vůbec nemůžu. Klerigana a jsme v háji. To je krása, je bez šildu. Ty nejsou očividně špatně, jak to vypadá. Teď vidíte epic loot. On mi šel ještě dozad, sorry Oši. To je v pohodě, když tak ještě jak dlouho, já bych točil nějakou tu hočku, jestli nemáte 4 lajky a žádnej dislike, to, jako, tak, Lukáš suchý, jste hustý. Wow, spíš, ty jsi taky hustý, ne Lukáše? A ani moc ne, hey. Musím jí dát moc ne. Hej, tečkom napsala tvoje ségra, Ondro, tuhle no. Hru určitě vyhrajete, držím palce, určitě top 10. Top 14, nevadí. Jsem to podělal. Tak dáme tu top 10, když si to moje ségra pře. Pokusíme se o to. Jdem na to! Padáme Oši. Je mi to jedno. Halo Oši. Hm. Teďka se kouká moje máma na stream, tak zajímá mě, co na to řekne. To mě taky. Teďka se pak musíme snažit, máme důvod se snažit Oši. A i moje rodiče se koukají na stream. A jsem za to rád. No? Tak koukají se v obejváku. Doufám, že na telku. To je nice. Aha, tak jdem viny osmě. Jdem viny. A kdyby se nám teď povedl ten win, tak půjdu jásat. Že win jsem nedal hodně toho, no. První vina Solty bohužel nepůjdu. Tam nejdu. Já bych šel s týmy nebo Pleasant. Nebo já jdu hole. OK, tak Lukáš jde s náma. Takže jo. A ten týpek někdo s náma hraje. Hej, ten týpek jde do Solty, to mi je úplně jedno. Ne, jde s náma. Akorát to má označení. A to doufám. Já padám tam na ten žlutý až. Já padám na tenhle. Jako vždycky. To je potom blíž k sobě, já padám sem na ten. Lukáši, ty pojď sem na ten. Jdu no.
Jo, mě to vyžral týpek, takže já letím sám. Jak by, že tady jsou tak dvě sklady. Ještě další. 5 lidí a 21 komentářů. Moc si toho lidi vážíme. Moc a moc a moc. Bohužel donate jsem nezapnul, takže mi nemůžete dávat prachy, což je škoda. Týpek knock. Nice, dobře. Super, já nemám zbraně. A skoro všichni jsou u tebe, Honzo. No právě. Hej, 3 týpci jsou u mě, no to... To, babe, si pomůžete, ne? No, já běžím. Já běžím. Super. Teď to tady někdo vyvraždí. Help no, mě. Byl, jo, pistolka. Hej, na mě se nechodí, já jsem streamer. Když já jsem kečku. Kolik jich tam bylo u tebe? Já už si týpek tam, ne? Tam jeho vyžrát, jsem dal. Snipe huntingu. Hej, kluci, a ty panda, že jsou moje. Týpek? O, zlata P90, proto si jdu. Nice. Tam tady Epic Woods. Tady Honzo, ty vado, co jsi dělal? Jako si nemáte nějakou taktikálku, pampu, cokoliv? Já mám taktikálku, ale nedám ti. Tak ne. Kusel jsi to. Tak ne. Bídaku. Honzo, tady máš to. Já mám ještě, já mám. Anaki nebe, anabe, teď jsem se healoval. Hej, Ondro, nemáš nějaký naboje do M-ky a do P90-ky? Má. Já nemám nic. Od P90-ky nemáš? Ne. Dík. 90. Já mám teď 70 do M-ky. Takže zkoušel stromu je moje. No já mám 43, ale klidně si to najdu, já mám hunting rifle. Honzo, máš tady flare gun u mě. O, super, proto si jdu. Tak, tam běž. Lukáš, jak se ti líbí být ve videu? Je to boží. Super. Jo. Ej, poslal jsem ti když tak friend request, tak jenom... OK. Lukáš si tě inventní. On zo pod zemnou. To tady vyčistili. On zo pod zemnou, já ti chci něco ukázat. Tady, za tebou. Pojď. Ne? Nechceš? GG. GG, guys, GG. Hej, koukej. Deadpoola vyvoláváme Deadpoola s jeho unicornem. Já bych šel pomalu do zóny, jako ten náš teammate. No, není to... Hej, kluci, pojďte všichni za mnou, já mám naočkat. Jo, počká, asi chceš ale mám moc matru. Ale mám matru. Já už nemám matru. To nevadí, tak polož to.
Ale já to nemůžu položit, já nemám ani 10 matra. No, tak já to tam položím. Tak, já to tam položím. Už mám 4 headset, super. Dělá je ty bůra. Jo, na mě nečekejte, já tam doletím. Jakože tam přijdu potom. To je boží. To je boží. Ještě to. Antimateriál. Antiž materiál, jo. Čtyři lidi, 22 komentářů. Ježíš. Au, to bylo. Takže lidi, 22 komentářů. Děkuju za to. Takže vrátí nám ještě to, 31 týpku. Mhm. Jsem tady, teda. Aspoň těch to... Hej, kluci, já jsem schovaný, mě nenajdou, pojďte za mnou. Ale my tě najdem. Hustý. Co dělá ten týpek? Na nás čeká. U toho upgradeu byly lidi. Ej, kluci, já jdu sem, já jsem v koho. Ne, slyším loď, cizí loď, cizí loď. Na SV je cizí loď. Jo, vidím. Jeden týpek, no. Tvaru hoši. Pěkně. Hoši. Toto jste za tryhardery. Za tryhardery. No je stylová P90, ne? Ale tam je týpek. Za tou horou. Oh shit, oh shit. Potřebuješ help? Dostal jsem snipe od někud. Hej, kolik jich tu je? Vrtulník. Jeden je tamhle. Hej, tady je... Kámo, tady je... Oh, shit, mám tady 90. Kámo, tady jsou bullet fighty. Na matro. Sorry. No tady půjdu týpkovi. Sakra. A je low, tady ten je low, co mě dodělal. Mě teď naříkej, prosím. Co? Hej, tak ten měl aimbot velký. Tak dobrý, fakt dáme dobrý. Ještě, jak dlouho, ty lajky, no. A ještě jednu hru. A už bych to ukončil. Protože za 8 minut a je to taková hočka, jste... Hej kluci, jestli nechcete překračovat hočku, tak mě to jako nevadí. A jako... Ne, to je na tobě, jak budem natáčet. Tak já udělám nějakou hočku a čtvrt. Hočku a čtvrt. Že mě ten host, který mu strašně baví. Baví tě natáčet, co? No, baví. Já. Je to velká sranda. Hej, jestli to všichni posloucháte, tak ty, co nemají rádi Datart, tak mám pro ně novou hlášku Datartu. Datart, retard vašeho skromného života. Tohle. Cože?
Říkám... Říkáš, že jsi tam pořád? Jo, jsem. Tady jsem. Hej, poslouchali jste tu hlavou hlášku? Jo, poslouchali. Do, úplně na nic nezám. Vůbec jsem měl tak. Hej, půjdem hrát potom za chviličku, když... Půjdem hrát na Ondrův svět, Ne, budeme hrát to, ale na ní. Já jsem chtěl hrát ty jedna ve jedna no scope mapy na Ondrově světě. To bych dal. OK, ale ty máme tam dost zbraní, musíš tam nějakou dostat. Já tam dám zbraně. Já jenom skopíruju bedne a je hotovo. Tak aby jsem to dal. Farma, tam padá hodně týpku, já bych šel třeba, nevím, retail, třeba lazy, jako tak. Kamo, plezum. Já padám s Lukášem. OK, to, tak já jdu s tebou, Lukáše. Tak já padám taky. Panoušky na streamu nenechám, teda mít kamarády. A ponožky na streamu nenechám. A ten týpek padá do salty spring vaši. Hej, ať si tam umře, já neumřu. Hej, padám semka na sloup. Na sloupech je vždycky bedna. U mě je jeden týpek. Hej, já prostě musím zase dostat snipu. 4 lidé, 24 komentářů, děkujem. Ondro, já teď jedu za tebou. Tak je to týpek, Ondro. Da. U nás? Jo, já to slyšel hodit týpka. A nemám toho taktiku, to je nice. Mám jenom pistol. No. Ukáči se z toho? Jo, fajtím. Tak no, neumře. Týpek někde, no že jo, Honzo. Kde? Ty fajtíš? Ne, tak tady skáče jenom loď. Týpek u mě, kamo. Co, jsou tam dva, tak baka. Mám jenom pistolku a snipu. Pět minut do konce streamu. Oh shit. Já umřu. Ne, já musím přebít. Já jsem down. Já jsem si nevšiml, ale myšla dozad. No tak Lukáši, sorry, já tě asi neoživím, já mám jenom na zápas. Nevadí. A já bys mi nějaký... Heal. Týpek mrtvej. Lukášu. Ano, zabil jsem jenom co uskladu. Tak? Jsi blázen? Oj, týpek. Já jdu oživit Lukáša. Já běžu oživit za smyka. Já oživu Lukáše, jo? Hej, tak oživte potom i mě, jo? Ahoj. Týpek tady hnedka vedle. Vrace to jsou. Nevadí, dobrá hra. Tak jdeme hrát ty noškoupy. Jo jo. No jsem mám level 77, ten hezký backpack. Big blink. Já se ho teďka vezmu, pokud ti to nevadí. Honzo? Jo, nevadí. Kdybychom měli to stejné.
Děkuji ještě jednou, že jste přišli na stream. Budu rád, když dáte nějaký like a tady to. 4 lidé, 25 komentářů, super. Ne, tak já to nemám. Dejte krátka. Ty si to, víš co. Jo. A GG, guys. Tahle hra byla dobrá. A jsem rád, že mi konečně přišla ta maska. Máme asi měsíc. Napište do komentářů, do komentářů, co říkáte to na stream. Tady je ten stream. No. Je to můj první to stream, pán... je boží podle mě. Protože jestli ne, tak jsem hodně smutný. Počkej, ještě tam nechoď. Luky? Neseš Lukaši? Mně se to ještě nenačetlo. Ano, už seš tady? Vyjí. Ne. Žblink. Asi vidíte, ale já vás ještě ne. Ej, Ondro, tohle je ten svět, co jsme spolu hráli. Není. Tak dáváme back to hub. A přenastav si ten svět. Já jsem si to přenastavil. Tak pojď to. To doufám. Vážně? Aha! Zase back to hub, boží. Ej, Ondro, takhle to nikoho nebude bavit na tom streamu. Dělej, nastav to tam. Tak počkej, jen nevím. Hej, nesmí tam být Tempere Island 1, musí tam, no super. Plink. No, tam asi bude nový Island, to tam nebude, kámo. Tak to postavíme. Tak bude nějaký jedna jedničky, ne? Jedna ve jedna s nouskoukama. Jo, to je ta mapa. A tohle. Yes. Tahle to. Nás to tady spavne, každýho na jednom rohu, já to dám jenom bednu. A půjde nouskoupy, Lukáši. Jo. Tady je trojka. A co to je za sniperky tady? Tady je hunting rifle. A ještě pumpa tu je. Pumpa. Pumpa a hunting rifle. Hej, Lukáši, ty se budeš spavnovat někde tu. Ty se budeš spavnovat tady v té budce. Dobrá. Vidíš Andru? A doufám, že znovu tebe to bude. Dobře, tak Ondro to startni. OK. Start game, boy. Tak nic. A teď otevřete ty bedny a vezměte si to a budeme dole skákat. Hunting rifle. Tak jdeme skákat. Bohužel já dobře. Já už dál nemůžu. Tak ahoj. Tak čau lidi. Ahoj.